Nahrávání zapnuto. Přeji vám dobrý večer, vážení přátelé, kamarádi, investoři, noví klienti, kteří jste se přišli seznámit s novými informacemi nebo i teď se základními informacemi pro společnost Skyway. Na úvod já bych chtěl velmi vyzdvihnout klíčové pozvání na tuto neděli 2.6. do Brna, kde bychom chtěli přivítat všechny lídry a i klienty, i nové klienty, aby přijeli podpořit Skyway společnost, která nyní má ty nejdůležitější kroky ve svém období, protože budujeme první adresní projekt v Dubaji, Šarža, kde potřebujeme a chceme, rádi bychom podpořili pana Junického v tomto jeho úplně nejobtížnějším období právě vejít s tím prvním adresním projektem na trh a na veřejnost. Takže prosím, přijměte pozvání na neděli, teď na 2.6. Vpravo vidíte, kdy začínáme, kdy je tam registrace. Vezměte za ruku ty klienty, kteří jsou, nebo jsou v očekávání, nebo jsou tak netrpěliví, že čekají právě na ty úžasné a nejdůležitější zprávy, které my bychom chtěli tady přinést a říci na tomto setkání v neděli v Brně v hotelu Voroněž. Takže to je naše pozvání na tuto akci. A druhá akce, teď si to dobře přepnu, tady, tak určitě druhé pozvání je na Ecofest, které bude probíhat 17.8. přímo v Ekotechnoparku, kde bude den otevřených dveří. Dole vidíte v těch kolečcích, které tam jsou, že to je 79 dnů před otevřením našeho Ekotechnoparku a opět ukázání veřejnosti, že jsme v té realitě, v těch faktech, v té certifikaci, v té homologaci naší dopravy. A věřte tomu, že na Ecofestu v Ekotechnoparku uvidíte dva nové druhy systémů, které se tam teď v tuto chvíli staví. A staví se duplicitně, stejně tak jako v Šarže ve Spojených Emirátech, tak se staví duplicitní dráha stejně tak, aby to samozřejmě bylo vyzkoušeno. A má to svoji strategii, má to svoji logiku. V Šarže, kde je plus 40, 50, 60 stupňů Celsia, a tady v Bělorusku, kde mohou být i teploty minus 30, minus 40 stupňů. To znamená, že ta naše doprava je opravdu certifikovaná a testovaná ve zkouškách v rozmezí 120 stupňů Celsia. A přesně tak, jak je uváděno i v naší Bibli, 100 otázek a 100 odpovědí, tak je přesně psáno, že naše testy jsou certifikované v rozmezí 120 stupňů Celsia. Minus 60 a plus 60. Takže ještě jednou pozvání na 17.8. Ecofest. My tam určitě pojedeme. Bez vízum není potřeba na 5 dnů leteckým způsobem. Pokud byste se dopravovali vlakem nebo jiným způsobem, tak je potřeba vízum i na těch 5 dnů. Ještě se zmíním o této akci. Jak říkám, přijmete pozvání na klíčovou událost setkání lídrů a klientů Skyway na rozjezd
závěrečných etap pro ukončení naší startupové fáze. Tak přepínám na prezentaci a dovolte mi tedy, abych vás přivítal na základní prezentaci a případných dalších věcí a událostí, které mě a náš tým provázely. Naše doprava, tak jak je dole napsáno, splňuje jak nákladní potřebu, osobní, městskou i dálkovou dopravu. Já říkám, je to systém 4 v 1 a když vidíte za tím naším dopravním systémem, kde je umístěný, tak se můžeme vyskytovat v jakémkoliv regionu, co se týče hor, řeky, údolí, bažin, i na ty naše estakády, pevné estakády mohou být vystavěny i na otevřené moře ve vzdálenosti 10 až 20 kilometrů. Náš projekt je globální, multifunkční. Já říkám, že propojujeme námořní dopravu s leteckou. Protože ve chvíli, kdy my budeme certifikovat vysokorychlostní dráhu, která bude dosahovat 500 km za hodinu, tak, jak říkám, budeme se srovnávat s leteckou dopravou. A kdo za tím vším stojí? Je to autor technologie Anatolij Eduardovič Junický. Je to vizionář, ruský vědec, vynálezce, generální ředitel a konstruktér Skyway společnosti. Má několik projektů v Organizaci spojených národů. Více jak 150 vynálezů a patentů, ale ty vynálezy jsou v oblasti elektrotechnického průmyslu, chemického průmyslu, bioinženýrství, stavitelství, dopravních transportů a dalších vynálezů v jiných oblastech. Jak vidíte, 20 monografií, přes 200 vědeckých prací. Udělené zlaté medaile ve výstavních centrech, co se týkalo nových technologií. Zlatá značka ruské kvality. Více jak 40 diplomů z různých veletrhů a výstav. Jednu tuto cenu bych já vyzdvihnul, která byla udělena v České republice v hotelu Ambassador na Václavském náměstí v červenci 2017 pod jménem Zlatá triga. Tato cena se uděluje inovativním technologiím a vývoji do budoucna. Takže jak vidíte, pan Junický je člověk. Prezentuje se jako člověk, uvádí svoji technologii jako člověk, jako inženýr vysokokvalifikovaný s mnohaletými zkušenostmi a vývoji v těchto dopravních systémech. Jako člen kosmodromu Bajkonur, kde byl zaměstnán a posléze i vlastně Bajkonur opustil právě kvůli tomu, že chce zdokonalit dopravní systém a ten dopravní systém měl tři vektory, které si sám pojmenoval. Šetrnost k životnímu prostředí jako bod 1, snížení kapitálových nákladů jako bod 2 a zvýšení bezpečnosti systému v dopravě, co se týče vůči řidičům, zvířatům a dalším vlivům, které mohou ovlivňovat dopravní systémy. A to byl v podstatě vektor jeho výzkumu a projektů v této kolejnicové strunové dopravě, kterou já vám teď právě představuji. Jedeme dál. To, aby se to někde zhmotnilo, tak prosím vás, vzniknul
plán a výstavba na ekotechnoparku v roce 2014. Je to finanční plán periody indikace, které byly určeny k této výstavbě ekotechnoparku jako polygonu, certifikačního parku, prezentačního parku, v podstatě logistického parku, který je vystavěn s logikou na 100 let. To znamená veškeré upgradey a veškeré facelifty, které se budou provázet v této dopravě už, která bude na veřejném trhu, tak i zde se budou testovat. Tady v této oblasti je napsáno, že výstavba tohoto ekotechnoparku bude stát 300 milionů korun. Perioda výstavby bude mezi rokem 2015 až 2018. To, co nastalo mezi etapou první až 13., kde se v tuto chvíli nacházíme, jinak projekt má maximálně 15 etap, kam právě směřujeme. A kdybychom právě chtěli toho 2.6. v Brně říci ty strategické věci, které jsou se Skywayem spojené, tak nemohl nikdo tušit, co se vlastně v těchto etapách zrodí a co bude ovlivňovat vektory těchto etap. Ty se samozřejmě můžeme a můžete dozvědět i na této akci 2.6. v Brně. Tady v této oblasti je napsáno, že 11 krajin mají předobjednávky. Už v té době, protože samozřejmě pan Junický prezentoval svoji dopravu na animačních videích. To znamená, předobjednávky mohou znít třeba i jako memorandum. Ale tady ještě jednou 300 milionů dolarů výstavba ekotechnoparku a předobjednávky v hodnotě 117 miliard dolarů. A to už je něco říct, že tady je nějaký zájem a ten potenciál této dopravy pohybující se na druhé úrovni, že nějaký ten potenciál má. Jedeme dál. A co za ty od roku 2014 doteď do roku 2019, co už je hotovo? Právě za těch 300 milionů dolarů, co pan Junický vyvinul a ukázal lidem, veřejnosti a ty fakta, že ta naše doprava opravdu funguje a opravdu jezdí, prvně vůbec představený Unibike s tímto Unibusem byl představený v září 2016 na první veřejné výstavě pod názvem InnoTrans. Je to v Berlíně v Evropě, kde se soustřeďuje přes 3000 vystavovatelů z celého světa, kde my jsme prvně veřejně vystavovali tuto dopravu a ukázali ji veřejnosti. A musím já říct, že stejně tak, jako já jsem byl účastníkem tohoto InnoTransu, tak se zvedla obrovská vlna zájmu o tuto technologii inovativní, musím říct až revoluční, tak se zvedla obrovská vlna zájmu a začaly plynout investice vlastně do výstavby toho ekotechnoparku. A z toho, jak vidíte, v roce 2017 vzniknul Unicar trojsekciovaný a tady dole je 48-místný Unibus, to je 2018, 2017 byla nákladní doprava. Tady dole je Univind, modul, dopravní modul, který se spustil v lednu 2019. A tady nejvíc očekávaná, v podstatě úplně, já musím říct, nadčasové očekávání toho, že v roce 2018, pardon, v září, bude ukázán firmou Skyway vysokorychlostní dráha
Protože to, jak pan Junický slíbil v roce 2016, že ukáže v roce 2018 vysokorychlostní dráhu, tak se tak stalo. Tento unibus má dosáhnout v certifikaci 500 km za hodinu. Prosím vás pěkně, a jsou tady zde další doprovodné projekty, které jsou spojeny s naším holdingem, s naší mateřskou společností Global Transport Investment, GTI, které se třeba budu zmiňovat i později na slidech. Tak je tady Unimobil, tady vidíte vzadu, že je tady značka SV jako Skyway, a i tato značka vyvinula inovativní vozík pro handicapované lidi. A tento vozík se může zaaretovat do tohoto Unimobilu pod speciální zarážkou, která je samozřejmě také patentem pana Junického. Ale všechno to se můžeme dozvědět na stránkách, oficiálních stránkách Skyway společnosti. Tak jedeme dál. Co je tím pohonem našich modulů? Je tady dole zvýrazněné takzvané motokolo. K rozjezdu potřebuje bateriovou energii a ve chvíli, kdy se rozjede na určitý kilometry, tak přebírá toto motokolo vlastně výrobu energie a naše moduly se začnou pohybovat. Jinak tyto motokola jsou které jsou umístěny vedle ocelových kol na ocelových kolejnicích speciálních. Takže vidíte, že naše moduly mají stále a vždycky 4 ocelová kola. A to znamená, pohybujeme se na obnovitelné zdroje, větrné turbíny a solární panely. Koeficient tření neboli využití energie ocelového kola na našich ocelových kolejnicích je 99%. Zbytek je považován za proklus. Tady já se k tomuhle tomu vrátím v následujícím slajdu. Tady sami vidíte Anatolie Eduardoviče Junického při rozhovoru s naším moderátorem Michalem Kryčenkem, který je obrovským skalním člověkem, srdcovým člověkem, který ukazuje veřejnosti celou naší dopravu a popisuje úplně úžasným způsobem. Jinak musím říct, že běží i na YouTube kanálech, běží teď televizní rozhovor, 10-minutový rozhovor s moskevskou televizí, mezi moskevskou televizí a běloruským studiem naší Skyway společnosti, a kde se moderátor ptá na nejzásadnější otázky, co se týče vývoje, rozvoje a strategie Skyway společnosti. Jedeme dál. To je, jak jsem tady říkal, že se k tomu vrátím. Asi velmi krátce. V dnešní době já říkám, že 150-kilometrovou rychlost už se nedá vyvinout ani na dálnicích. Průměrná rychlost se pohybuje 60, 70, 80 km v hodině. Tady samozřejmě ta spotřeba bude menší, řeknu 5 litrů, ale tento komerční motor spalovací a benzínové spalovací a dieselové motory, tak spotřebují 25x více energie i paliva, než je náš systém. Náš systém, jak říkám, je umístěný ve druhé úrovni a ta 150-kilometrová rychlost může být udržitelná třeba v konstantě na 100-kilometrové destinaci. A ta spotřeba se bude pohybovat v přepočtu z jakéhokoliv adekvátního paliva 0,35 litrů. To znamená, tady to je jenom vizualizace k tomu, že my spotřebováváme samozřejmě tu elektrickou energii.
A zde vidíte speciálně vyvinutý bezpečnostní systém, který je popsán v naší Bibli 100 otázek a 100 odpovědí, panem Junickým, že tento systém vylučuje 100% pravděpodobnost nehodovosti. Jestli jsem to řekl správně a pochopili jste to, tak věřím, věřím. Jedeme dál. Přišel rok, tady ta černá obrazovka, mně se to spouští, ještě jsem nepřišel na to, je tady desetivteřinový záznam z mého mobilního telefonu, kde je dvoumístní unibike a jede na této pružné dopravě. Jinak tady vidíte, že v ekotechnoparku jsou umístěny ty obnovitelné energie, větrné turbíny a solární panely. Tady je obratiště. A teď si jenom představte, že toto obratiště je pro všechny druhy našich systémů. A vemte si jakýkoliv železniční systém, který byste chtěli v tomto oblouku otočit. Rozumíte, co jsem tím chtěl říci? Využití na zatočení našeho systému potřebujeme jenom pár metrů. Tady je 16-místní unibus, který byl v roce 17 na Ecofestu umístěn v té budově, systémové budově a řídícím systému, řídící budově. Co náš systém právě řeší? Komplexní řešení, jak městskou dopravu, nákladní dopravu, vysokorychlostní dopravu, rekreační dopravu. Podle obrázku vidíte, co řešíme, zácpy na křižovatkách. Já sám mám z Dubaje tu vizualizaci nebo ten zážitek z toho, že třikrát za den, a věřte tomu, že i v Dubaji se ta doprava zastaví. Dubaj je úžasná. Je to výkladní skříň na ukázku opravdu inovativních technologií. Je to zázrak světa. A řeknu později. Věřím, že si vzpomenu, co jsem chtěl říci, co arabské země říkají. Jak vidíte, můžeme se pohybovat i nad náměstím. Nákladní doprava může přepravovat jakýkoliv sypký materiál, ropu, rudu, oleje, potraviny. Na všechno vám má pan Junický kontejnery. A šetrná životnímu prostředí. My potřebujeme pár desítek mezi podpěrnými sloupy. Potřebujeme pár čtverečních metrů na beton a můžeme se pohybovat od 5 do 100 metrů výšky. A jedeme dál. Já říkám, co v dnešní době je tou nejdůležitější komoditou. Čas. Čas ušetřený lidskému zdroji k přepravě za rodinou, za zaměstnáním, za prací. Když jedu do Prahy, tak už jedu o hodinu dříve. A je to ze všech možných světových stran, když se přepravuju z Mladé Boleslavy do Prahy. Další bude vlastně zařazení statusu nového zaměstnání. Tato doprava zaměstná spousty, ale spousty lidí. Vždycky bude potřeba ten lidský zdroj. Takže to jsou sociální důsledky. Co se týče ekologických důsledků, já bych je tady přečetl, protože ty jsou opravdu, ale opravdu důležité. Snížení znečištění životního prostředí. A to byl vlastně jeden z vektorů pana Junického při tvorbě této dopravy. Žádné násypy, výkopy a zabírání půdy při stavbě dálnic a nových železnic nebo při rozšiřování dalších silnic. Existují projekty, kde chtějí jenom udělat trychtýře do měst.
Ale to nic nevyřeší a nic neřeší. Nulové emise výfukové plyny nemáme, protože máme motorové kolo, motokolo, máme ocelová kola a tudíž nemáme ani ty mikročástice z těch pneumatik, které tady jsou uvedeny. Nemáme vysoké napětí, elektromagnetické vlnění. Co se týče migrace živočichů jakéhokoliv, ano, musím říct, že samozřejmě i ty nejmenší živočichové, které jsou, tak bohužel se potkávají s těmi auty na dálnicích. Jedeme 120, 130, 140 kilometrovou rychlostí chvilku, 10 vteřin, pak stejně zase nás ty nákladňáky uzavřou do toho mezi sebe a stejně se pohybujeme zase jenom 80-90 kilometrovou rychlostí. A co se týče znečištění podzemních a povrchových vod, u nás neexistuje. Prostě neexistuje. Ať chcete nebo nechcete, neexistuje. Nízká spotřeba paliva, energie. To, co, jak jsem říkal v předešlém slajdu. V květnu 2017 proběhla velmi významná schůzka u jeho svátosti pana Dalajlámy a dostali jsme posvěcení naší dopravy. Věřím tomu, že to je klíčové setkání ve vývoji naší dopravy a našeho systému vůbec jako globálně, celosvětově. Já sám moc děkuji, že k tomuto setkání došlo. Jinak je o jeho svátosti známo, že má velmi vysoký zájem o nové technologie a má velmi velké znalosti o nových technologiích. Mám zde jeden obrázek z výstav, z veletrhů a z různých událostí, kde se Skyway technologie prezentuje. Zde bylo prvně představeno náš modul Unicar trojsekciovaný na této výstavě v Rusku. Jinak bych vám tady mohl ukazovat desítky a popisovat z různých končin a států a zemí, kde jsme se vystavovali. Každá společnost hledá ty podporovatelé k tomu, aby ona sama byla tím imidžem pro veřejnost a prestižní značkou. My jsme se dostali do Mezinárodní unie, která se stará o veřejné dopravy. Tento certifikát jsme dostali v únoru 2018, který je pro nás velmi důležitý. A teď, co tento certifikát říká? Tato unie sdružuje 1400 dopravních společností a výzkumných organizací ve více než 96 zemích světa. A já se zmíním jenom o tom, že naše Skyway doprava je známá ve 200 zemích světa právě prostřednictvím aktivních lidí, kteří ukazují a doporučují tuto dopravu nejen jako ekologickou dopravu a s vývojem do budoucnosti, ale samozřejmě i jako investiční podílovou možnost. A co je jádrem této společnosti je, že napomáhá při komunikaci s dopravními úředníky a zástupci médií. No co potřebuje Skyway nejvíce? Právě tu medializaci, ale tu správnou od správných lidí a certifikovaných lidí, kteří mají to právo říkat o Skyway ty správné informace. Jinak tato společnost se skládá z 18 tisíc profesionálů na celém světě. Co víc si přát. Další certifikát od společnosti SAI Global, která napomáhá organizacím
při aktivním vstupování do systému a vlastně vyzdvihování důvěry na veřejnost, tak tento certifikát jsme dostali, tady vidíte, v lednu 2019. A tato společnost napomáhá společnostem, jako je Coca-Cola, Samsung, McDonald's, Amazon, Hewlett Packard, Johnson Controls a další zvučná jména a gigantické společnosti. Mě tento obrázek zaujal, kde v roce 1914 moskevský malíř zvýraznil Moskvu budoucnosti v roce 2114. A tady, jak dole čtete, pan Junický svojí dopravou a se stejnou vizualizací předběhl tento obrázek o 100 let dopředu. Takže v roce 2014 vznikl vývoj a etapy co do vývoje a budování naší dopravy a podívejte se, co jsem vám na začátku těchto slajdů ukázal, co už je hotovo. Chtěli byste bydlet v takovémto nádherném zeleném domě, který je energeticky soběstačný? Jak vidíte, tady je zahrada. A to, co se vykutá ze základů všech domů a kde jsou takto panem Junickým vyprojektovány tyto domy, tak a tady na rozích a nebo na bocích této budovy jsou umístěny větrné elektrárny, tak tento dům teď v tuto chvíli ne v této dispozici, ale v tomto projektu a je právě vystavován v Dubaji, v Šarže, kde bude tento dům předveden jako experimentální dřevěný dům, který bude udržovat bez elektrické klimatizace a s tímto provedením bude udržovat uvnitř 22 stupňovou teplotu. A myslím si, že se budou Spojené Emiráty divit. Takže jedeme dál. Tady je další ukázka dispozice v druhého ekodomu. A naše společnost zaujímá, nebo už má v dnešní době přes více než 900 kvalifikovaných, vysoce kvalifikovaných inženýrů, designérů, právníků, které jsou spojeny s naší společností. Já, když jsem se připojil v roce 2016, tak bylo 200 zaměstnanců sečteno spolu s Ekotechnoparkem a vlastně s obslužnými lidmi, kteří byli potřeba právě v tomto ekotechnoparku. Co máme? Máme technologickou výrobní budovu, která vyrábí traťové systémy. Teď jsem si asi vzpomněl, že já jsem udělal novou prezentaci, že vedle této budovy je postavena další nová výrobní hala a už jenom z důvodu toho, že poptávka stoupá. Poptávky stoupají za desítky miliard dolarů. My jsme se v roce 2018 rozhodli navštívit před Ecofestem, že se pojedeme podívat, kde jsou administrativní budovy a výrobní haly. A tak se i stalo. V této budově sídlí inženýr Eduardovič Junický společně se svojí manželkou, marketingovou ředitelkou pro Skyway společnost. A zároveň, kde jsme byli technologickým centru, kde jsme se teda nebyli podívat, protože to bylo den před Ecofestem,
kde nás pouze uvítal hlavní inženýr technologického centra. Takže vidíte, budovy existují, lidi existují, systémy existují. Jeden člen naší výpravy prohlásil, když jsme vycházeli z této budovy, že pokud toto jsou divadelní kulisy, tak jsou velmi obrovsky profesionálně a v dlouhé periodě představovány. Tak z mnoha sezení se Spojenými Emiráty a vlastně ze zástupci společností vzniklo 12 nejdůležitějších bodů, které Spojené Emiráty vlastně popsaly této, co naše doprava zaujímá a co je vlastně předností té naší dopravy. Jinak myšlenka se mi vrátila. Já bych k tomuhle tomu ještě dodal, k těmto bodům, že šejkové, Arabové prohlásili, že turistický ruch přináší mnohem více peněz než ropný průmysl. Těchto 12 bodů je, já říkám, stoprocentně důležitý pro to, aby se podnikatelé rozhodli k tomu, že ta naše doprava má obrovský potenciál a velkou, ale velkou budoucnost. Tento obrázek spojený s Burj Khalifou, s největší budovou světa, která má 828 metrů, a to, že jsou tady naše systémy vedle této budovy zvizualizované, tak to má svoji pointu. Opět, kdy se stal tento datum opět nejvýznamnějším v rozvoji naší Skyway společnosti, je to, že na tomto vládním summitu se sjelo ze 140 zemí zástupci různých organizací, které vlastně chtěly vidět nejinovativnější technologie a s vývojem a rozvojem do budoucnosti. Po tomto summitu se zvedla opět obrovská vlna zájmu o naší technologii a vlastně začaly plynout opět nemalé, ale opravdu nemalé investice do naší společnosti. Na tomto obrázku, tak jak jsem se zmínil, že Burj Khalifa je pointou, tak tady vidíte, že po arabském pojmenování SkyPod jsou naše systémy navrženy tak, aby vytvořily dopravní síť pro výškové budovy. A myslím si, že těch výškových budov v Dubaji, a nejen v Dubaji, je obrovské množství. Já bych s dovolením se napil. Jednou z dalších významných věcí je, že ministerstvo dopravy, tady jak vám ukazuji tu červenou šipkou, podpořilo projekt Skyway z rozpočtu města 19%. Tyto informace jsou oficiální. Běhají na všech sociálních sítích a ve všech arabských novinách. Naši dopravu viděl. Je to osoba v jednom. Viceprezident Spojených arabských emirátů, předseda vlády a správce Dubaje je tento pán, tento šejk. Tady dole vidíte, kde je jeho princ.
zřejmě nástupce po jeho eventuálně ukončení činnosti v těchto jeho funkcích. Jenom za zajímavost stojí zmínka, že princ a syn viceprezidenta Spojených Emirátů je prezentoval Skyway dopravu na Instagramu, to je sociální síť, právě po summitu v Dubaji v únoru. A tento příspěvek shlédlo přes 10 milionů lidí. Myslím si, že to je hodně velká síla a hodně velká prezentace našeho druhu dopravy. A já už bych se chtěl tady teď zmínit o naší chvilkově. My jsme navštívili Dubaj záměrně, kde jsme dostali pozvání od společnosti Skyway Capital, kde jsme byli součástí dvoudenního tréninku a školení pro vyšší management. A zároveň další den, kdy jsme byli pozváni do inovativního Skyway centra v Šarže. Jinak tady vidíte mořské akvárium, připravovaná nejvyšší budova, o kterou se opět pokusí Dubaj, ve výšce 1200 metrů a měla by se jmenovat Burj Jumeirah, tuším. Tady je mořský vodopád, kde jsou zviditelněni, řeknu, plavci, kteří skákají z toho vodopádu dolů. Tady je obrovské srdce, které stojí u největšího nákupního střediska Dubai Mall. Mě to upoutalo, když já jsem se obrátil, šel jsem vlastně kolem toho srdce a obrátil jsem se a viděl jsem Burj Khalifu takhle v tomto reliefu, tak mě to obrovsky upoutalo, a takže jsem udělal pro vás fotodokumentaci a tady vidíte, že v tom obchodním centru je i zvýrazněný, tuším, že film nebo Star Trek, nebo jak se tomu říká, Star Wars, tento vědecko-fantastický film. Tak tady je pohled, my jsme navštívili Burj Khalifu ve 125. patru a tady vidíte výstavbu Burj Khalify, která byla od roku 2004 až do roku 2010. A musím říct, že po obvodu, tam, kde my jsme kráčeli, tak žádná z budov i v tomto patře, 125. patře, není vyšší než to 125. patro, takže zážitek úžasný, skvělej. Tady vidíte fontánu, která hraje v těch večerních hodinách, hraje různé melodie, různé skladby, písně a vlastně podle toho se pohybují ty vodotrysky. Jedeme dál. Tak co je asi pro vás teď v tuto chvíli to nejdůležitější? Prosím vás, budujeme. Budujeme, chceme ještě dál podpořit Skyway společnost jakýmkoliv, pokud jsou zde investoři. Jedinečná možnost, jdeme do finále, podpořit jakoukoliv částku, jakýmkoliv investičním balíčkem. Prosím vás, teď my jsme tam byli, viděli jsme to na vlastní oči. Tento podpěrný sloup je tady za mojí dášenkou, kde se spustí 400-metrová trať pro veřejnost a vlastně ukázka v tu chvíli, že tato pružná technologie. A prosím vás, stejně tak, jak vidíte za mojí hlavou přesně ten unikár, který tam vidíte na tom roll-upu, za mnou, tak přesně na této technologii, kolejnicová strunová technologie, na tomto se bude pohybovat prvně unikár v této oblasti nejtěžší klimatické šarže, kde se spustí veřejná doprava.
Tady vidíte ty přesuny těch tun písku, které tam jsou, jenomže z fotografie, které jsou pořízeny investory třeba za plotem, tak to není vidět, ale my jsme šli středem této stavby po určené trase, kde jsme samozřejmě ty přesuny toho viděli, toho materiálu. A jinak při podepsání jakéhokoliv kontraktu už k realizaci, tak Dubaj nebo Spojené Emiráty mají vždycky v tom výjimku, že vystavují obrovské vizuální billboardy, aby viděli, že tady, v této oblasti a na tomto místě se bude vystavovat nějaká ta technologie, nějaký ten dům nebo cokoliv. A tady vidíte ten obrovský billboard, který říká Skyway, společnost. Zde vidíte moji maličkost a společně s Dášou Chlebíkovou, která je jak mým partnerem v biznesu i v životě. A musím říct, že jsem za to vděčný. Tak zde i vidíte pana Junického, který byl v obložení investorů, kdy po svém proslovu o strategii a vlastně velmi blízkých měsících o vývoji a postupu naší Skyway společnosti, tak nám děkoval, že bez nás obchodníků by nebyl. V podstatě by neexistoval. Ale my jsme to dokázali. Malými lidovými veřejnými investicemi, crowdfundingem, tak tím jsme to my dokázali. Jedeme dál. A tady už je, vidíte, jsem si tady překlikl, tak a tady za těmito lidmi vidíte ten ekodům. Je velmi dispozičně velký a zde bude ke konci května umístěn za mnou, jak ho vidíte na tom obrázku, na tom rolapu za mou hlavou, tak přesně tam bude umístěn v této budově tento klimatický unikár. A někdy ke konci července, prosím, někdy ke konci července se spustí ta 400 metrová trať. Jak říkám, jdeme do finále. Stejně tak jako po dobu od první až do 13. etapy je potřeba příval investic do naší společnosti na podporu výstavby naší technologie pro pana Junického, tak jsou dva faktory. Obchodní činnost, investiční činnost a výstavbová činnost. To znamená my, obchodníci, a pan Junický jako inženýr, generální konstruktér této technologie, přesně ví, co kde patří, co kde ví a v jaké kvalitě má být vyrobeno. A věřte tomu, že v těch 15 etapách není psáno, že bude vyměňovat dodavatele betonu, který nesplňuje tu betonovou směs. Nebo to, že do toho betonu byly vhozeny elektrické trubky na vedení elektriky a ty dotyční, kteří u toho stojí, tak říkají, no nám bylo řečeno, že nám nikdo neřekl, že to tam nepatří. Vidíte si, jaké obtíže musí pan Junický překonávat? Jedna jediná osoba, která má výstavbu druhého inovativního parku, kde v Bělorusku začal na zelené louce a tady začíná na písku nebo na poušti. Tady vlastně začíná na poušti. Druhý svůj projekt. Za kým jediný stát, než za panem Junickým a podporovat
naši podílovou spoluúčast na této dopravě. Uf, jsem se nechal trošku unést. Jinak, tyto dva Nigerijci se připojili v roce 2014. Prosím vás pěkně ještě jednou, tyto dva Nigerijci se připojili v roce 2014. A přijeli podpořit do Dubaje, do Spojených Emirátů, pana Junického, kde ho viděli na vlastní oči. Brečeli, když pana Junického viděli a viděli, co vedle něho stojí. Dřevěná budova, podpěra, beton, v podstatě beton, který už tuto podpěru drží. A tady vidíte moji maličkost, Milana Trčku jako koordinátora pro Českou republiku. A tady vidíte Františka Solára, který je jedním z ředitelů ze Skyway Capitalu a řídí Evropu, na kterého se můžeme obrátit mailem, telefonem, Skypem. Jsme ve spojení. Tady jsou naši bratři ze Slovenska, i kteří dělají veřejné přednášky a webináře. Tak já jsem se tady u toho slajdu trošku zastavil. No a tady vidíte moji maličkost. Myslím si, že to je velmi, velmi vypovídající obrázek o tom, že tady ta dřevěná budova je realita, fakta, stojí to zde, lešení. Já jsem si ho tam nenakreslil, já jsem se tam nevměstnal. A tady vidíte, ano, vizualizaci toho, jak tento dům bude vypadat za pár týdnů. A tady nahoře vidíte, jak je zřízena kontejnerová doprava. Jinak, jakmile se spustí ta pružná doprava, 400 metrová, tak je připravený výstavbový materiál pro další tři traťové systémy, to znamená pružný systém, estakádový systém a kontejnerový systém. Takže to je připraveno už někde v kontejneru, nevím, jenom moje domněnka. Tak jdeme dál. Strunovým dopravním systémem bychom se samozřejmě i my chtěli dostat do dalších projektů, to znamená do výstavby lineárních měst, které by byly vlastně spojeny s tou výstavbou ekodomů, tady dole takové ty, já nevím, čtverečky nebo barevné tečky, které tam vidíte, tak to je výstavba těch ekodomů a zároveň vlastně propojení tohoto klastru líniového města, propojení se strunovou dopravou. Jinak doporučuju veškeré informace, stejně tak, které plynou i z našeho webového rozhraní, tak je tady webová stránka www.junický.com. Doporučuju. Tam jsou veškeré události, velmi jednoduchá a znatelná webová stránka, kde se jednoduše umíte pohybovat, kde máte všechno. Opravdu tam je všechno. Události, novinky, televizní noviny, patenty, vynálezy, historickou výstavbu vlastně ekotechnoparku od roku, tuším, že tam je 2014, prostě perioda, která se skládá z těch událostí, jak vznikal ekotechnopark. Podívejte se na to. Ukažte to lidem, teď ta propagace je opravdu dávaná lidem na lžičce, po lžičkách, na stříbrném podnosu a je dávaná nevídaným, ale opravdu nevídaným způsobem. A co pana Junického vidíte naživo, když je a potřebuje ukázat něco na flipchartu, nakreslit tu svoji dopravu, jak je úžasná, výhodná, bezpečná, tak on sám prezentuje a nahrává se na to, aby byl zveřejněn tyto nahrávky. Náš Skyway Capital se bude transformovat
do obchodního modelu, do obchodní společnosti a vznikne nový fond pro vznik nových adresných projektů tak, aby jsme byli pro veřejnost uchopitelní a aby jsme splňovali veškeré podmínky právní vůči externím firmám při pořizování dalších podílů na adresních projektech. Buduj Skyway, zachraň planetu. V roce 2016 v květnu já jsem se rozhodl za tímto člověkem stát. A co já jsem měl? Já jsem měl na stole 7listovou prezentaci vytisknutou z webové stránky od velmi uznávaného a taky srdcového člověka, inženýra Zbyňka Domanského, který je zaregistrován od roku 2015 a vlastně prezentoval on prvně strunovou kolejnicovou dopravu na webových stránkách. Prosím vás pěkně, neměli jsme nic. Neměli jsme tento materiál. Úžasný materiál, který nám pomáhá při prezentacích, při jednotlivých separátních schůzkách. Tam je všechno v této brožuře. Máme tady další brožuru. Porovnání dopravy vlastně mezi maglevem, lanovkou a dalšími systémy. Ty výhody, které naše doprava splňuje. K tomu malý brožurky, který máme sebou v ruce. Jedu taxikem, ukážu to, předám to s vizitkou, dám tam prostě vizitku a jedeme dál. Na této brožuře je, jestli dá se říct, v 5 minutách dokážete tu naši společnost představit. A pak je to na nich, je to jejich volba. My jenom doporučujeme, dáváme informaci, ale lidi se samozřejmě rozhodují sami, ať se rozhodnou. Ale vy, já musím dát, já do toho dávám tu největší energii, to, že protože já jsem se za tímto člověkem rozhodl stát v roce 2016. Spadly maile, pardon. Tak, prosím vás pěkně, děkuji za pozornost. A teď bych přeskočil do té finanční možnosti. Jak se můžeme k projektu připojit? Můžeme se k projektu připojit morálně. I s tou morální podporou můžeme nějakou opravdu malou částkou ho Skyway projekt podpořit. Pak můžeme samozřejmě zvolit tu finanční část. A třetí je ta aktivní spolupráce. Tyto společnosti znáte, ale ani v jedné společnosti mě školící systém neukázal, jak mohu na těchto gigantických značkách a obrovských společnostech participovat, nebo jak bych se mohl zaopatřit do blízké nebo budoucí v mém budoucím životě nadále, nebo prostě dál. Nebudu se u toho déle zdržovat, ale tady jsou několika desítkově procentní zhodnocení během pár let, nebo i tisícové zhodnocení procentuálně za několik let, za brzkých let. Já sám třeba mám tu zkušenost, nebo informaci, mám tu informaci, že Facebook z $1 v roce 2012 vystoupal na $52 za 2 roky. To je k zamyšlení. A vy jste na začátku, my jsme na začátku doporučení této společnosti dál klientům. I tito lidé
z Apple, z Facebooku, z Google nebo z Alibaby byli vizionáři, ale šli za svým cílem. A my říkáme, že pan Junický během pár týdnů, během pár měsíců bude tou nejznámější osobou na celé planetě. Ale co my můžeme ještě pro pana Junického udělat? Můžeme ho podpořit. A podpořme ho. Pojďme a podpořme ho jakoukoliv částkou. Je to váš vstup do budoucnosti. Váš vstup do života. Ale to, že teď, dejme tomu, budeme v očekávání půl roku, nebo rok, nebo dva, tak já mám třeba na mysli svoje děti, kterým je 30 let, a mé dvě vnoučata, kterým jsou 2 roky. Musím říct jednu příhodu. Pan Solár se potkal při cestování v jedné letištní hale s mladým klukem. A jen tak se s ním hodil do řeči a představte si, co mu řekl. Pan Solán mu představil Skyway a s tím, že se může podílet na této společnosti. No a představte si ten kluk, co řekl. Jo, ano, to já znám. Můj děda zainvestoval do londýnského metra. Kdy došly finance, peníze, tak veřejnost mohla dofinancovat tuto výstavbu londýnského metra. No a já v dnešní době z toho participuju. Já z toho pobírám ty dividendy. To je skutečnost, to jsou fakta. Jeden ze speciálních nabídek je balíček InnoTrans. Pohybujeme se teď v tuto chvíli, jsme v periodě 13. etapa, 2. fáze. 11.6. vstupujeme do 3. fáze. 13. etapa, 3. fáze. Bude opět méně podílů, než je zde. Zde si můžeme pořídit za $1000, 24 tisíc, 37 tisíc podílů s 37 násobnou slevou, než přejdeme do další etapy. Tak tady bude třeba 30 sleva. Další ze speciálních a prémiových nabídek investičních, tak je, tady je za $25 000, ale získáváte 1 450 000 podílů. Budu je jmenovat, aby to bylo správně pojmenováno pro všechny příznivce, kteří nově přistoupí do našeho projektu, tak máme neveřejnou nabídku uzavřených podílových emitovaných podílů, uzavřené emitované podíly v uzavřené nabídce a tyto podíly jsou zálohou na budoucí akcie. Jsme v kapitálové společnosti a dáváme kapitál do soukromé kapitálové společnosti. Věřte, že po summitu v Dubaji v únoru, tak tyto částky jsou zcela normální, plynoucí. Tyto částky opravdu jsou vkládány. Máme tuto informaci. Jelikož jsme pojmenováni jako lidové veřejné investování nebo financování, protože my můžeme zvolit 24 tisíc do investičního balíčku, získáme tím 36 tisíc podílů této společnosti a ve chvíli, kdy to bude na veřejné nabídce a bude nominální hodnota jednoho podílu 1 dolar, tak v tu chvíli z našich 24 tisíc korun
vzniká hodnota 800 tisíc korun. Ovšem, představte si, se stoupající hodnotou v každém roce. Jak říkám, Facebook během 2 let z 1 dolaru vystoupal na 52 dolarů. Jeden z nejoblíbenějších lidových balíčků v dnešní době je 5000 balíček, který je za 120 tisíc korun. Vy ale získáte 235 tisíc emitovaných uzavřených podílů kapitálové společnosti, které jsou zálohou na budoucí akcie, ale v hodnotě, v nominální hodnotě 1 dolaru je to tato částka 5 milionů dolarů 400 tisíc dle kurzu. A jak jsem řekl, můžu i tou morální podporou pro Skyway společnost mohu zvolit 15-dolarový vstup. Je to cirka 300 korun, ale vy získáte 225 podílů této společnosti. No a teď si vemte, že jeden ze spoluvlastníků, tuším, že Apple, prodal svůj podíl za 1000 dolarů, kde získal určité množství podílů. A co kdyby toto množství podílů mělo milionovou hodnotu za 10 let. Já si to umím představit. Už dle toho, kde jsme, co budujeme a co je před námi. Proč my máme tak levné podílnictví a můžeme tyto podíly nabízet veřejnosti, je z důvodu toho, že v roce 2013 bylo zalistováno jako aktivum společnosti, kde byly 3 nezávislými firmami ohodnoceno, že výše duševního vlastnictví a dalšího majetku je 400 miliard dolarů. Tak pan Junický si mohl dovolit tuto částku rozdělit na několik miliard podílů a vlastně nabídnout nám, lidem, veřejnosti, tyto podíly, aby jsme se podíleli na výstavbě této společnosti. Důkazem a jistotou a zajištěním my dostáváme uzavřené podíly a zároveň se dostáváme do registru vlastníků akciové společnosti v souladu s britským právem. Jakákoliv úspěšná firma, která ví a má vektor a různé kroky k budování a k vstupu na ten veřejný trh, tak věřte tomu, že britské právo je to nejkvalitnější pro spoluvlastníky a pro ochranu toho, aby my jsme měli a byli v klidu v té startupové fázi vývoje společnosti. V dnešní době je zapojeno téměř přes 400 tisíc aktivních investorů z 200 zemí světa. A já si jenom tak představuju, kolik bylo v roce 2014, když ty dva Nigerijci byli jediní dva v té jejich zemi. V dnešní době je asi přes 1 milion investorů.
A 400 tisíc aktivních lidí. Já si myslím, že je to poměrně hodně velká částka. Jak fungují naše investice, posléze i vaše investice? Zde jsme my. Zde je Skyway Capital jako obchodní obslužná společnost, která má agenty, kterým prostřednictvím jejich se nabízejí uzavřené podíly GTI společnosti Global Transport Investment, která zajišťuje vývoj, výrobu, zkoušky, testy a zároveň i propagaci. Ano, jak jsem se zmínil, zároveň i propagaci, kterou my máme v ruce, a z toho je vytvořena funkční kolejnicová strunová doprava. Global Transport Investment vlastní duševní je v hodnotě a vlastně v roce 2013 bylo převráceno na aktivum této společnosti, což je základem. To je aktivum, základ z akciové společnosti. A tady vidíte tu částku 400 miliard 867 milionů. GTI spolupracuje jen s právnickými osobami. Naše společnost se začala prezentovat v roce 2014. Jsme v roce 2019. Za tu dobu jsme prolustrovaní všemi možnými společnostmi a firmami a právnickými osobami. Jdeme do finále, vážení. Dejte možnost a šanci ještě dalším lidem. Společnost byla založena pod britským právem na Panenských ostrovech, vytvořila nejpříznivější podmínky pro investory. Tak to je. Registrace společnosti můžete si zkontrolovat pod ISINem na Financial Service Commission BVL. Toto číslo je tady znatelné a viditelné. Co si můžeme ještě my jako akcionáři zvolit, je, buď zůstáváme těmi akcionáři jednoznačně, samozřejmě pobírání dividend každý rok se stoupající hodnotou a se stoupajícím rozvojem společnosti po celé planetě. Pak můžeme samozřejmě i ti, kteří chtějí třeba být jako v té jistotě, tak je tady tříletá smlouva, věřitelská smlouva, kde vám po 3 letech vrátí vklad plus cca nějaké 4% zhodnocení ze zisku firmy. A v neposlední řadě je i zapojení se i do adresních projektů. Ale tam se můžete už připojit z vlastního hodnocení, které vám přijde z těch dividend. Tak můžete podpořit i vlastní adresní projekty. Ale pozor, tady už budete vědět, že tento projekt je na 5 let, je v délce té a té, druh dopravy je ten a ten, výška investice je ta a ta a návratnost je ta a ta. Budete nad tím dumat? No, já nebudu a určitě to budu doporučovat i mým dětem. Tady je adresní projekt. Nevěřili jste mi v době startupové fáze, ale tady si můžete zajistit vaši budoucnost za 5 let nebo za 10 let. Je psáno, že návratnost jakéhokoliv projektu je mezi 5 až 7 lety.
Investice do Skyway společnosti je závislá na tom, jak já se rozhodnu a co vlastně řeším. Co má moje investice vyřešit v tomto projektu? Pokud zvolím investici za 24 tisíc korun, můžu ji rozdělit ještě na 10 splátek, proto je to lidové veřejné investování, tak získám v nominální hodnotě 800 tisíc korun. Samozřejmě buď budu moci podíly prodat, až budou veřejně obchodovatelné, ovšem, může tady být za těch pár měsíců nebo pár let trojnásobek nebo padesátinásobek. Zvýší mi to samozřejmě celoživotní úroveň. Jsou to dědičné podíly této společnosti, ale pokryje mi to studium 13-leté dcery za 5 let a na 5 let studování na vysoké škole. Pokryjeme to péči v mém stáří nebo o stáří mých nejbližších nebo mé 80-leté maminky? Asi ano. Pokud budu řešit a mám své proč, že mi to má vyřešit pokrytí hypotéky, tak zvolím určitě větší. Ten nejoblíbenější balíček, který v dnešní době je. No a pokrytí studia za 5 let, zabezpečení se pro život, bydlení, v podstatě bydlení mých dětí nebo vnoučat, kdy já jim zajistím do budoucnu bez hypotéky, bez úvěru, bez 30% úroku na home kreditu nebo cetelemu nebo jakýhokoliv úvěru, tak věřte, že mě to teď v tuto chvíli už těší, protože to vidím. A jak jsem řekl, to aktivní propojení, no tak máme zde nějaké možnosti. Můžeme jít se společností, která nás odměňuje za naši práci, za naši energii, za to, že posunujeme tuto revoluční technologii světu a dál klientům. Máme tam nějaké, máme webináře, ten, který vidíte, máme vzdělávací procesy, máme team buildingy, máme společné setkání lídrů, kde řešíme různé situace, různé setkání. Je to o tom, že tvoříme si tým, tvoříme tým lidí, s kterými chceme spolupracovat nebo kteří chtějí spolupracovat s tou naší společností. No a jsou zde prostě různé stupně, kvalifikační stupně, ale stejně tak jsou kvalifikační stupně i v tom zaměstnání, protože já jsem vystoupal z funkce dělníka, kde jsem byl jako dělník na lince a montoval jsem klikový hřídel do motoru, do pohonné jednotky. Pak jsem vystoupal jako na koordinátora, pak na supervizora, pak na vyšší management, takže i ty kvalifikace prostě jsou v každém zaměstnání. Ale jenom tady můžete ovlivnit výši vašeho výdělku svou vlastní energií a svým vlastním umem, svým vlastním potenciálem. Ale věřte tomu, že v zaměstnání měsíc od měsíce chodíte to pro stejnou výplatu. Ale tady máme možnosti. Máme tady možnosti, které vám můžeme předat. Pojďte mezi nás. Vážení,
Já vám děkuji moc za pozornost. Já jsem dneska řekl, že tady bude kolem 15 lidí. Moje přání se mi splnilo. Bylo tam i 17. Myslím, že jsem viděl to číslo správně. Já vám moc děkuji, že jste se připojili. Jestli můžete, ještě než odejdete, a ještě i když to nahrávám, byl tento webinář pro vás přínosný? Dalo vám to něco? Jakoukoliv odpověď, kterou tam dáte, je odpovědí, ať jakákoliv. A já za ní děkuju. Děkuju, že jste přišli, děkuji, že jste se připojili. A jestli tam dáte jakoukoliv zmínku, tak vám moc děkuju. Opravdu si vážím vašich hlasů, vašeho připojení, vašeho postoje. Jeden můj klient a kamarád, přítel mi napsal, že je to o postoji. Já tomu věřím. Ale ten postoj se vytváří každý den. Každý den se vytváří. Každý den se tvoří. A já v této myšlence a v této dopravě jsem se viděl, tu myšlenku jsem tam viděl, podpořil jsem pana Junického opravdu v té vizi. Nic nebylo, nic neexistovalo. A on mi pomohl v mém osobním rozvoji, v tom, že jsem sebral sebedůvěru a jdu dál se společností Skyway Capital. A stejně tak jako na konci říká pan Junický a Michal Kiričenko a všichni ostatní, buduj Skyway, zachraň planetu. A neboli stroj Skyway, spásaj planetu. Takže vám moc děkuji, přeju vám příjemný večer a mějte se a velice rád vás přivítám s dalšími klienty a s novými lidičkami na dalším mém webináři. Ahoj, dobrou noc, přátelé, loučím se.